Ahoj, my vás zdravíme, teďka jsme se vrátili. Byli jsme se Zuzankou něco pokoupit, je udejchaná, protože táhla tady ten velký balík sena. Máme králičí ouško. Pro pejsky králičí ouško, teda to... Ne, máme králičky a koupili jsme jim králičí ouška, vy. No, to je život. Takže tady jsme koupili takovýhle velký seno, králičku, musíme jim doplnit, už nemají. Potom tady je takovou jako tunelovou hračku, nebo co? No, je to mrkvička v takovém tunelu z nějaký trávy. Ještě se semínkama. Je to se semínkama mrkvička, hey tunnel with carrots. A tady to jídlo. Jo, pro králičky to je junior, myslím to bylo. Potom tady tu hračku. Zuzanka ještě vybrala králíčkům takovouhle hračku. To pro pejsky už asi, Zuzi. Jo, to už je jenom pro dáme pejsky. I pejskům, samozřejmě musíme myslet i na pejsky. A byli jsme, Zuzi, co jsme ještě koupili? Spoustu věcí do školy. Takže to vám taky ukážeme. A vyzvedli jsme ze zásilkovny ještě balíček. A co bude v tom balíčku? Nová aktovka. Nová aktovka, takže my tam jdeme králíčku uklidit, dáme jim tam seno, dáme jim tam jídlo, dáme jim tam hračky. Já vám je tady ukážu. Gigi Cookie, hezky nám vyrostly, zatímco my jsme byli na dovolený, hezky se nám sousedi o ně starali i je pouštili, takže se i proběhli. Takže takhle, Jimmyček ten zase na ně zvědavej. Můžeš jim to dát do toho seníku, Zuzi. Tak my jsme se přesunuli do pracovny a dali jsme si tady na stůl, co jsme koupili do školy. My budeme dělat ještě zvlášť video Back to School s Desi Stylem, tak na to se můžete těšit. A my jsme tam dali teda věci, co jsme koupili, a já už to nechám na Zuzance, aby vám to všechno ukázala. Takže já jsem si připravila tady ten pastelíny Caris Block. Tam si píšu různé věci do školy. Ukaž, jaký to máš seznam, Zuzi, ukaž nám to. Věci do 4. B. Penál, tušky číslo 2, 3, pero, ořezávátko, guma, fix na tabulku, pastelky, nůžky, lepidlo, kružítko, pravítko, trojúhelník s ryskou, hadřík, mazací tabulku a průsvitku, úkolníček a kufr. Kufr máme právě z Desi Stylu objednaný a spoustu dalších moc hezkých věcí Zuzi z Desi Stylu. Zuzanka si sama vybrala, takže vám to pak ukážeme. Některé věci máme z loňska, Zuzi. Chtěli bychom vám ještě ukázat, jaký Zuzanka dostala učebnice do 4. třídy. Matiku, čítanku, člověk a jeho svět, český jazyk, matiku a vlastivědu. Tady to je vlastivěda. My jsme si to nechali už v knihovně obalit, protože to jsou vždycky takový atypický obaly, který moc na to nejdou. A ještě bude mít tu počítačovou hodinu. Počítače už budete mít. Určitě dostanete ještě angličtinu. A nevím, jestli máte stejné učebnice, tak můžete porovnat. A my tady pod těma učebnicema ještě máme krabice a to asi necháme nakonec, Zuzi, tu krabici, viď? Jo. Tak zatím si můžete tipovat, co v té krabici asi tak může být. Jo, my to víme, ale ještě jsme se do toho nekoukli, koukneme se tam až s váma. Takže Zuzi, co my jsme dneska koupili? Tady tu pentilku s gumama a s náplněma. Od firmy Maped a je to nějaká auto, no click, jakože nějak automaticky se vysouvá. Já vím. Nevím. Zuzance se to líbilo, Zuzi, proč jsi to koupila? Líbilo se ti to? Nevím, se mi líbilo, no. Tak nevíme ani pořádně, na jakém principu to funguje, ale je to teda pentilka, Zuzi? Jo. Je to pentilka. A jo, a tady je guma vevnitř. Tak to jsou náhradní gumy určitě tam, no. Jsou tam náhradní gumy a jsou tam náhradní tuhy. Tuhy se otevíraly takhle, tady je taková dírka, kde vám vypadne ta jedna tuha. Jako zapalovač. Vypadá to jako zapalovač, tady to otevřete, vyndáte si tuhu. To zase zavřete. Mhm. A potom ještě tady tu pentilku. Ta se mi líbila, oni tam měli ještě takovou do fialová. Mně se líbila víc, fialovo-růžová, ale zase se líbila tato, samozřejmě to je její pentilka, takže to je její věc. Takže tady vevnitř je tady ta guma. A tak když se to zmáčkne, tak vám vyjde ta tuha. Jako normálně pentilka. Jo. Takže to je taky pentilka? Jo, to je taky pentilka. Mně se prostě líbila. Aby to je asi lepší. Podle seznamu jsme měli koupit nějaký štětce, Zuzi. Tady ty. Má to jistě ty čísla. Osmičku, čtyřku a dvanáctku. Osmičku, čtyřku a dvanáctku. My se chystáme taky do Lidové školy umění, protože Zuzanku přihlásíme na výtvarku. Moc jí baví malovat.
Potom tady to lepidlo, to jsme koupili v Itálii. To jsme koupili v Itálii, to už jsme vám ukazovali ve videu, jestli jste koukali. Tady ty dvě fixo propisky. Měli jste mít v kufříku na malování slabou černou. Fixu, to jsou fixy, Zuzi. No, takový fixo propisky. A potom tady to budeme potřebovat, když si třeba uděláme nějaký karty, jako na něco třeba. Pracovní. No. Nebo když budete mít přinést třeba nějaký peníze na něco, na knížky. Já ještě rozbalím ty. Rozbal je. A zatím ukážu na mazací tabulku, tam není jako na tom nic extra. Mazací tabulku určitě všichni znáte. Zanka už potřeba novou, i ty fixy potřeba nový. Ale my máme Zuzi ty fixy ještě extra koupený, že jo? Máme, no. Máme ještě další fixy. Takže tohle by měla být tady tabulka fixa. Ty jsem měla v tom. V mojí starým penál. Jo, úplně přesně tady ty. Zuzanka si objednala ze Zistánu i penál, takže uvidíme. Jo? Já jsem měla i barevný. A jsou dobrý aspoň teda? Jo, jsou. Super. Tak co tam máme Zuzi dál? Já ještě rozbalím tu mazací. Tak si rozbal i tu mazací tabulku. Hadřík ještě maže dobře, tak ke konci roku už vždycky máme jenom takovej... Ale není úplně špinavý. Zatím. Já ho vždycky peru průběžně, ale hadřík dostává zabrat. Tak, co tam máme dál, tady to vyhodíme. Tady tu paletu na míchání. Na míchání barev, viď, je to lepší mít tu paletu v kufříku. Potom tady ty pravítka. Zuzanka jde do 4. třídy, takže už měli mít i úhloměr. A trojúhelník s ryskou, což tady je. Takže jsme koupili celou sadu. Potom tady ty tempery. Všechno jsme koupili tak nějak Kohinor, co jsme mohli, protože ty Kohinorky jsou prostě nejlepší, my to máme vyzkoušený. I ze školy doporučují Kohinory, Zuzi. Tempery. A potom tady ty křídy. Ruský křídy. Potom tady ty voskovky. Zase Kohinorky, takhle celý ten paklík. Říkala Zuzanka, že jsou fakt nejlepší úplně. Tady jsou tělový, bílá, je tady různý červený. Hodně barev tam je. 48. Je takový šikovný balení to je, že to nemusíš lovit někde v krabičce, viď? No právě. Super. Potom tady ty dva kelímky. Na výtvarku. Potom tady ten ubrus. Jako taková podložka na malování. No a to je všechno. No není Zuzi. Co jsme koupili na letišti v Itálii? Jo, tady tu lahvičku. Na letišti v Itálii jsme prostě nás koupili takovouhle skvělou lahev. Ona stála asi 17 eur, byla teda jako nebyla úplně levná. Ale měli tam nejrůznější barvy. A super na tom je, že vy si vlastně můžete udělat takhle malinkou. A nebo si ji můžete podle potřeby zvětšovat. Je to takový skvišíkový, podívejte se na to. A my jsme tu lahev koupili, protože za prvý se bude skvěle dávat do baťohu. Je skvělý, že je silikonová, netoxická, můžete ji dávat i do mikrovlnky, můžete ji dávat do myčky. Takže to byla lahvička z Itálie. No a teď, co máme teda Zuzi v té krabici? Co tam máme? Máme tam novou tašku do školy. A brejle zdarma. Dostali jsme k tomu zdarma sluneční brejle, což je teda jako super. Není to spolupráce, ale řekneme, super sklep se jmenuje ten e-shop. A dali nám k tomu takovýhle skvělý sluneční brejle zdarma. No a my už jdeme na tu aktovku, je to teda Vanska. Je to Vans aktovka a Zuzanka chtěla tady tu kostičkatou. Už dlouho o ní mluvila. Chtěla, aby jsme ji koupili už ve 3. třídě, a jsem říkala, že to je jako zbytečný. Když měla tu plameňákovou od Krónu, jo. To si asi ještě necháme tu plameňákovou od Krónu. Tak bych řekla, že už je to spíš takový teenagerský baťoch. Zuzanka už nechtěla žádný obrázkový. Jo, tady vevnitř. No. A tam si to můžeš takhle ohrnout a tam si můžeš dát nějaký věci. A tady je taková kapsička ještě. Na peníze, na čip, na cokoliv. Tady, a ještě tady je taková a bude mini se nám... kapsička na peru. Jo, mini. A bude se nám tam vejít svačina, jo. Hele. Jo, výborný. A sváča se tam vejde a Zuzi kam bude dávat tu flašku na pití, tady je taky kapsa, koukám, hele. Tak tady můžeme dávat tu lahev na pití a ukaž vevnitř, ještě tam má jenom jednu přihrádku vevnitř. Jo. Tam je jenom jedna přihrádka. No říkám, už to není jako taková ta pevná aktovka, už je to takový teenagerský batoh. A Zuzanka si ho ale sama vybrala. Tak jak se ti líbí, Zuzi? Hodně. Ukážeš ho na zádech? Tak, že takhle vypadá.
Vans kostičkovaný batoh. Takže my se s váma pro dnešek loučíme, můžete se těšit na Back to School video s Desi Stylem a Sofienkou. My se na to těšíme, protože my už víme, co jsme si tam objednali. Mějte se krásně, ať se vám podaří ten nástup do nového školního roku, nebrečte, že už skončili prázdniny, oni zase budou další. A mějte se krásně a zase u příštího videa. Ahoj!